Tento pořad vám přináší BenQ, výrobce nejlepších herních monitorů, projektorů a digitálních foťáků. Tak já tady mám vedle sebe dva zástupce z Esuby, konkrétně Sexaze a Myšáka. Hoši, skončili jste teďka na BenQ, Grunex European Land 2 čtvrtí, takže Sexy, co mě k tomu řekneš? Já jsem docela zklamaný, když jsme to zahli takhle daleko, se dá říct, já jsem doufal, že už aspoň skončíme na té bedně a docela mě to čtvrtý místo mrzí. Zvlášť, když jsme ho prohráli proti Kraket, na který si myslím, že jsme měli, ale nám nevyšlo nám to prostě, no. Snad příště. Stejná otázka na tebe, Myšáku. Ale tak jako, tak si to řekl dobře. Lanka povedená, čtvrtý místo zklamání, bedna měla být. Prostě vrátili nám to z minulý lanky, no, kdy jsme mi rejpli takhle úplně stejným způsobem a oni nám to vrátili a myslím si, že ale nezasloužili si to, myslím, že si to zasloužili víc. A jak bys vlastně shrnul celý putování tým turnajem od soboty až po tu neděli po ten poslední zápas? Tak my jsme s tou skupinou vlastně prošli hezky, my jsme si své zápasy podrželi, dokonce jsme ji překvapili, porazili jsme TCMK, že jo, ve skupině. Takže vlastně my jsme až teda na ten fail, když jsme prohráli nad Louvain Lions, že jo, jednoznačně 13-2, 13-3, já nevím přesně. Tak si myslím, že to bylo jednoznačná ta skupina pro nás a my jsme zahráli dobře a dneska to playoff bylo dobrý. Až na proti těm SPC jsme měli vyhrát asi proti těm Finům, prostě to bylo taky smolný zápas, že jsme tam pak vypustili nějakých pár kol a nevím, nechci pochybovat, ale myslím si, že jsme byli lepší, že my jsme si zasloužili to druhé místo, si myslím. A Sexy, kdo myslí, že BenQ Grunex European Lion 2 vyhraje? Já si myslím, že to budou Western Wolves, určitě asi, protože myslím, že tady nemají konkurenci, hrajou dobře i na onlineu, mají na to zkušenosti, všichni hráči jsou známí, dobří, umějí to zahrát, dobře se hecujou, myslím, že oni určitě. A ještě Myšáku, je nějaký tým, který tě tady na lance překvapil svým výkonem, nebo kdo tě naopak hodně zklamal? Tak zklamání jsou Anexis, že jo, to je šťastný fail tohle. A překvapení, myslím si, že český týmy jako ty druhý skupiny jako jsou Refuse, prostě si myslím, že zahráli víc než dobře. Vlastně i nás potrápili, což jako já jsem viděl, že budou štípat, ale Refuse jako dávám palec nahoru. Plus Krakedi samozřejmě, že prostě i tak, že nehráli dlouho a prostě ještě si vzali hosta na lanku a takhle jim to vyšlo, tak to už chce fakt dávku štěstí. Tohle nebylo o tom, kdo má jako lepší taktiku. To bylo tohle o štěstí, ta hra je vždycky o štěstí, tak prostě to nevyšlo, no. A jaký máš názor na to, že vlastně Enexis a další dva týmy, mám ten dojem, měli stejně bodů, takže jestli seš pro to, aby rozhodoval vzájemný zápas anebo skóre? Tak asi, nevím, to záleží na adminu, jak se oni rozhodnou, že jo. Vždycky se má stanovit nějaký pravidla hned ze začátku a říct, že jo, tak pokud bude vzájemný zápas, tak si myslím, že je to lepší ten vzájemný zápas prostě. Přece on porazil z toho, jo, víš co, nemá tam co dělat, že jo. Na skóre, já nevím, Enexis je tak zkušený tým, že si může nastřílet proti někomu prostě 13-2, neřeší to, že jo. Takže prostě myslím si, že to bylo celkem spravedlivý, ty zápasy, jako rozhodování zápasů, to bylo v pohodě, takže jsem pro. A je něco, co bys chtěl ještě dodat právě k této lance? Tak asi bych měl vyzdvihnout práci adminů, který si myslím, že Homer hlavně teda odvedl fakt dobrý výkon a celý to vedení tady, protože skupiny byly prostě rychle odehrané a já jsem byl spokojený. A co ty, Sexy? Já bych taky určitě chtěl pochválit tady adminy, zařízují to dobře, starají se o to, problémy se snaží řešit hned a ještě bych chtěl rád poděkovat za to, že mi vlastně půjčili herní notebook, na kterým jsem to mohl dohrát, jinak bych to asi nemohl dohrát, protože tady mi zase nešel počítač, prostě Battlezone zase fail. Takže moc děkuju Grunexu za to, že mi půjčil notebook. Takže tohle byl Myšák, tohle byl Sexax, tým Esuba, čtvrté místo na BenQ Grunex European Land 2.